Piráti porazili ve 44. kole první ligy Benátky nad Jizerou 3-2. O krátké zhodnocení zápasu poprosím nejprve hostujícího trenéra Filipa Pešána. Tak my jsme během celého utkání byli o chloupek horší než domácí tým, což je, to je jasná věc, protože domácí mají výborný manšaft. Přesto si myslím, že jsme rozhodně nebyli ostudný tým, předvedli jsme bojovný výkon a měli jsme dneska kupu mladých hráčů, protože máme spoustu zraněných a ty kluci, kteří s námi ani netrénou, s námi jeli do zápasu dneska a myslím, že na hranici svých možností jsme ten zápas odehráli. Bohužel nám prohrál zápas 2 góly během 12 vteřin, což prostě si s takhle silným týmem, jako je Chomutov, nemůžeme dovolit a domácí si myslím zaslouženě vyhráli. A nyní domácí trenér Aleš Toter. Tak já, my jsme rádi, myslím si, utrápený vítězství po dvou prohrách a prohrávali jsme po druhé třetině a myslím si, že jsme to zvládli, takovýhle zápasy k tomu patří a pro nás to je důležitý vítězství a myslím si, že to, že jsme se trápili v přesilovkách a prostě v další neudrželi jsme se v útočném pásmu na Kotouči, měli jsme problém s agresivitou Benátek a nenadarmo tak ty Benátky jsou kvalitní tým a nenadarmo vyhráli 6-0 na Kladně. Myslím si, že spoustu ten styl hry, který hrajou, tak spoustě týmu nesvědčí a my jsme s nima dvakrát prohráli a nechtěli jsme po třetí a pro nás to je dneska utrápený a cenný vítězství, ale bereme ho, tak bych to asi zhodnotil a myslím si, že diváci nás dneska dostávali do hry, že když se nedařilo, tak fandili a pro nás to byla podpora, takhle by to mělo vypadat. Díky moc, to je všechno.